říkali, že jsme today boy, což samozřejmě taky byl, ale říkám, teď jsme šťastní a pro nás je to první krok. Tak já si myslím, že radost je velká, protože je to vlastně určitě nějaký premiérový postup do druhého kola, playoff, ale na druhou stranu, jestli chceme udělat nějaký úspěch, tak je to ještě hodně, hodně dlouhá cesta před námi.